OK, takže jsem zpátky. Dal jsem si chvilku pauzičku a už jsme zase zpět a jdeme na věc. Já se jenom podívám. Lala. Ty máme všechno. Jo, co? Jenom bych si chtěl napít a naplnit si láhev vody. Tak. A tady bych chtěl udělat... chtěl bych něco uvařit. Polévku, ananas... Z ovesných vloček. Spravit salát. Můžu udělat salát a i sociální konzerv. Kupa mi... Po... Jo. Mám si jednu konzervu. Tak. Pak ovocný salát. Tam ještě můžeme hodit. Ajčata, mrkev. Ananas. Ananas asi taky. A brosky. Tak. Okidoki. Pravý ovocný salát. Tady můžeme dát. Pravý salát. Tady. OK. A ještě... Jo. Můžeme udělat čín. Taky uděláme. Tak, zhoubí. Všechno. Ječata. Jo, to už tam nejde. Dáme máslo. Peps. Sádlo. Sůl. Tomato pasté. OK. To vypadá. Máme 5 prázdných plechovek. Vypadá to, že jsme využili všechny. Tak, já si to hodím tady do bordelu. Ovocný salát, čerstvé, to můžeme sníst rovnou. OK. Jsme měli. A zapnem rajčata. Jo, to má hodně. Tak, na to si počkáme. Jo, vaří se to ale dlouho. Tak vypnem. Jdeme to k sobě. Tak. Máme nachystaný. Máme synka misku, kladivo si hodíme do batu. A je to asi v pohodě. Vypadá to tak. Dobrá, já bych si ještě tímka naházel nějaký, má 0,2. OK. Můžem tam házet nebudu. Můžem. A jedny bramburky, takhle. Jo, bychom měli něco u sebe prostě, kdyby náhodou něco přišlo. Jo, ty mám sekírku. Jenom tady mi přijde, že to mám nějak moc. Já ten obušek asi odeberu z oblíbených. Já si hodím ten obušek. Odebrat.
Tady můžu hodit. Sem. A vezmeme si pravý pátek. A oblíbí. Vyšlo, tím jsme si snížili trošku hmotnost. Plně na cajk. Tak, co bychom mohli teď? Abych si přečetl ty magazíny. Tak. Tak, a ještě tady máme dobré vaření. Pohoda. Měli. No všechno. Jak jsme tady na tom? Farmaření. Můžeme, máme tady něco farmaření? Je asi ne. Taky ne. Ství. Pětka. Jo. Brat jeden. Farmařin. My jak se s tím porvem. Třeba do dva. Zase kouřit do rybák. Má zase hlad. Ale váha jde dolů, tak fajn. A jo, tak do 23 budem. Super. Jsme. Ježíš, jsem pár nechtěl. My, že to máme rozečtený. Jo, a nespal jsem moc dlouho. A díl. Číst a knížku. Šestí. Myslím, že to na to. Tak. Dobrá. Uděláme to, že se... Tak. Dáme si, sníme půl. Na tom zvaření. Tady. Velkem dobře. Kam se dneska vydáme? No, kam se teďka vydáme? Vydáme se... sem. My tyhle ty dva. A pak zajedeme tady nahoru. Do toho. Jak se to... tu nadává. Teď... Community House. Se neplodí. A já ty auta. Já budu muset zničit. Tak, zajdeme přímo sem. Jdem na to. Zazní pytel. No.
Okej. Taky. Bez klíče. Tak proběhnem barák. Rád to v pohodě. Tady bude nějaký alarm. Pohoda. Margarín, to má to... Má to paste. Nic. To mídlo. Hele, to asi bych teoreticky mohl. Toho máme jako fakt... Tak no. Okej. Okay. Kniha můžu vzít. Okej, já tu žení, že? Ja. Hele, baseballová pálka, další moje oblíbená zbraň. Okej. Ryba v pohodě, obrábění kovů, rybaření, to nemusí. Tastují knihy 3. Jak ty vezmem? Ajčetní. Rovno jedno zombík. Moc jich tady nevidím teda. Ty vole. Okej. Okay. Aby není zahrdlení otevřené. Náboje. Rem. Hele, můžu si to připevnit, odebrat. Okej. Okay. Tak. Ale další náboje. Nic zajímavého. Jdeme dál. Vrem, co se hodí. Rety, dvě láhve piva. Má rádiu premium. To. A jednoho tady máme. Boj, tady to je namačkaný. Jdu. Jdu vezmem. Vezmem.
Mortadela, zkažené, zelí zkažené. Ty nic. Rukavice. Vím, že jsem jedny vzal, kladivo a pilu taky mám. Tak. Kde asi bylo tady? Super. Je to. Jdem do auta, odškrtnem. Pokračujem. Jdeme do toho komunitního centra. Tam maximálně tyjo, co si myslím, že bude, nebo by mohlo být. Tak. Hodně zombie. A možná... O, to říkám. Já můžu se děl... No, takže ať mám záda čistý. Jule. Tak. Tři. Tam přibyli tyhle. Pojď. Pak proutím. Zabijme tyhle. Vy. Tak. Projdeme. Kdo tady troubí? Okiroki. Nic moc. Jak to tady vypadá? Hele, antidepresiva. Dobrá. Tak, vezmeme beta blokátory. Poradíme si ty s těmi malé darmo šlapama. Okay. To nebylo tak hrozný. Kde ty? Co k němu blíž? O, Mark Rich. Tankuje. Tak. A to je jenom bord. Hej.
Lepidlo. Tady jedna voda. Hodit. Hele, sirky, zapalovač. Okej. Jdeme dál. To nevidím. To by lidlo. Ty, to nechcem. Máme... Ambilion. Hele, zapalovač, páska a lepidlo. Berem. Sirky. Odpočinem. Palíme. Odpočet. My dál. Okej. Vypadá čistě. Tady voda. Kde ty páska? Nem nic. Plovač. Kde ty? Lidi. Tak, tady je voda. Ne? Sirky. Hej, dva zombíci. Ale prázdný kanistr, jako můžu ho vzít, nic se nestane. Toho benzínu teďka máme fakt jako bambilion. Další. Nějaký zatopaný. Tohle auto vypadá, že v dobrým stavu. Vrátí zamčený. Zem. Tady je brusky. Dobrá. Nahážíme to všechno do kufru. Tak a už nám zbývá jenom tady ta.
zvědavý, jak moc to bude zamořený. No. Tak. I náhodou. Jirouký. Karty, děrovačka. Tra. Tak, tady by mohlo být jejda. Ej. Vlastně nějak moc. Klíč od domu. Další. Linky. A nic. Je jeden. Tak, proutíme zbytek. Měl na sobě. Pinka. Další zombík. Přeberete. Jdeme mrtvoli. Tak a to je asi tady všechno. Zadní dveře, tyjo. Ale myslím si, že jich tady bude víc. Vrátili jinak. A ne, to je záchod. Okay. Ale co bude tady? Nečekané. Ale někdy nějaký zombík něco rozbil. Páska, páska, páska. Je další voda. A dvě sirky. To jde. A to, že za náma nikdy tady není. Mám ještě sem. Vypadá, že je všechno teda. Jenom teď tohle. OK, tak teď jsme to vylutili. Nic jako extra tady nebylo. Tak. A je to. My jsme to moc nepobrali. Dobrož, dobro, dobro, dobro. Dám jednu věc. Tak, myslím, že se můžeme asi vrátit zpátky do save house.
Jistě žádní už nebudou. Nic není na vynutění. Teoreticky ty vody jsme mohli pobrat, že? Vracet, moc ne. Jsme tady. Kdyby si jenom kouřil. Jodinky. To moc nedal. Tak, teď jenom, kde ty vody byly? Tady ne. Tady je jedna. Takže, dávkovač vody. OK. A jak to mám ale rozebrat? Tak. Vedlejší. Jo, já z toho nemůžu oddělat ten. Od. Položit. Já si myslím, že můžu... Jo, asi to nejde, no. Okay. To můžu vzít jenom ten barel, ale ono to asi bych chtěl mít nějaký mod. Asi na nějaký módu jenom. Že to nevadí jako no. Jdeme se zpátky no, do savehouse. Vydáme na sub. Někde schovaný v lese. Rybák jeden. A tak třeba jsem ho posunul, ty auta už se s nimi nebudu muset tak srát. Bylo fajn. Pojďme se podíváme, jak to... Ale ještě to v cajku. Pohodě. To máme vůbec, kolik tady máme. Ale máme tady toho celkem dost. Já to poberu. Teda to můžeme, no to máme. Tak. Okay. A naše klasická věc hodit všechno na zem. Tam zase? Tam venku.
OK, a co já bych chtěl ale udělat, je, že svému baseballku. Tak. A teď si stopnu sem. Moření inženýrství? Ne, vůbec ne. Tak, vypít. OK. Takže pálka nám dává tolik, a jo, je lepší. Znamená, že páčidlo si hodíme. Tak tohle si oblíbíme a je to v tajku. Tak to teďka dělat nebudu. Tak. Jdeme sem. Jdeme knížku. Půjdeme ještě spát. Asi jo, ale ještě bych to udělat jednu. Sem a dát si lahev s vodou. Lahev piva. Tak, na pice. Plnit vše. Plnost nejvyšší. Ruky. Pak máme tady dál, co jsme si mohli přečíst. Rybaření. Bojka. Máme tady nějakou knížku o rybaření? To vypadá, že ne. Kyt, obrábění, hledání, kryčost. Tady to taky vypadá, že nic nemáme. Tady máme rybaření díl 2. Ale máme rybaření 1. OK, to se stává. Farmaření. To mám blbě. Hledání zásob. To máme. To je díl 2. A elektřina to taky nic. Jeře. Jo, to je až moc velký zas. Dobrá. Byla tupá. Mám už pěkně levlý. Míření už máme taky celkem. A tak, no. Hele, takže nám nezbývá nic jiného, než ty můžeme zase krásně brát. OK. Tak. Mídlo, čistidlo. Hele, pytel na odpadky. Mě. Dáme sem. To páska. Vlákno, černé hodinky, trky, zapalovače,
To nahážeme do bordelu. To mohlo. Tak. Druhý. Ruka. Tam. A já bych mohl vzít jeden popruh. Vlastně, jestli jsem tady nechal tu broku, samozřejmě jsem ji tady nenechal. Nějakou vezmem. Dva. Krat. A upilovat ne. Rychlý nabíjení. Ona se nedává, aha. To je jenom na brkovnici asi. To je. Ale můžeme si ho nechat tady. Tak. To znamená, že když... Ruch na náboje. Titulace je stav. Je nám to hmotno, ale jestli nám to něco dává, to nevím teda. Necháme to tak, mi to můžete napsat do komentářů, jestli vidět. A obrůzky. Myšky. Takem dost. A teď jsme tohle. A moc nás to nehodilo teda na... A to bychom byli na jezení jako ful. Myslím, bychom něco mohli vůbec hodit někam jinam. Nevypadá. Náboje. Tady nemám žádný náboje. Ani na blízko vlastně nějaký bordel. Ale ještě mám nějaký náboje do devítky tady. Mám tady tři. Mám dvoje, tady mám 18. A brokovcové náboje. Jo, takže... Když to necháme tak, OK. Hele. Jdeme do auta. To my jsme mohli teď... Teoreticky tohle projít. Nějaký větší baráky. Pročovat tady těmahle. Je tady. Tohle. Vypadá na nějakou benzínku. Jo, jo. To je hotel. To je nějaký obchod. Nějaký... Hotel nebo něco. Ale já si ještě zajdu na záchod, rychlosti zkusím a budu hnedka zpátky.
Okidoki. Pět. To tady akorát vyvádí nějaký pičuny. Kam? A jdeme na věc. Tak. Máme 7-10. A já se asi vydám. Teoreticky. Jsem říkal, že by se vydáme i tady tímto směrem, že? Vydáme tady sem. Vidíme, co tam najdem. Tam bude nějaký survival house. To mu hodilo. Tady nějaký zombie. To zbavíme. Jo. Jeden, pojď. Proč to obcházíš? Musíš tady mlátit. Píč od domu. To by se vzali. Vy jste se vzali. Vás nikde neviděl. Jo. Okej. Nic nemají. Dobro. Buď opatrný. Ty vole. Já mám, ale ten můj batok je ale lepší. Template. 7. A 5, jo. Ale drát můžeme vzít a pásku taky. Baterii, drát. Jsou věci, které by se nám teoreticky jako fakt jako jednou hodit mohly, ale ještě nepotřebujeme. Ranch. Jogurt. Tady. To je další. Tady byla nějaká partuška. Vypadá to tak. Ale to bychom mohli vzít. Tak. Já to všechno poberu. Farmaření. Ale to tam myslím, že mám. A nejsem si. M. Jo, víc tam mám tři. Ty vole. Taková loterie je trošku. Kde ty ty? To ještě budeme streamovat. To si možná hoďku.
Beta blokátory, paráda. Práty tyhle si dám do oblíbených. Tak a to všechno, no, OK. Hele. Kuchačku. To blokátory, protože nemá smysl střílet do zombíku, když jste vyplašení a nemáte dostatečný aiming. Vidíte sem. Voda. Vřít. Já nevím, jestli nám ten popuch na náboje pomáhá, já bych řekl, že ne. Nějaký zombi. Ale jsou tady rozmlácený okna, takže je to zvláštní. Žádný není. Vylézt někam pryč. OK. Edwinky ty mám. Farmaření. A počkej, já ho vezmu. Uvidíme, třeba ho nemám. Ale v piva. No, mám jich hodně, ale... Ale to se mi nelíbí. No, odškrtnu. A asi rovnou vlezu ještě do tady tohle baráku. On je tady tak blbě schovaný.
pro skill. Na tom s váhou. A jdeme trošku dolů. Brát nebudu. Jenka. A tak vlezme dál. Mějtej ten. A tady jich pár je. Tak počkáme. Ani tady neslyší. Ale budík si vezmu. Jo, to byl průser, kdyby se... A divo. Nic. Vzít. Jej, to jsem úplně nechtěl. Drát, páska. Páska. Páčidlo. Klasika, nic moc. Nic, nic. Čerstvé banán. Okej. Okay. Prášky proti bolesti, ale nic. Dobrá. OK. Bylo asi všechno. Jdeme si k autu. Děláme jednu věc. A ty mám jenom za toulanc. Jo, ta bálka se nám ale ničí celkem rychle. Mě vůbec nelíbí. Ale opravit, lepící páska. Jo. A...
Tak. Mohli ještě vylučit tyhle ty baráky. I ten. To jsem nepotkal žádný alarm. Nevím, jestli se to mám bát. Hele. Oh. Jenom to je blokuje. Tu má to pasté. To všechno. Je, ne, ještě to je jedna místnost. Jo, ani. Vypadá to tady opuštěně na to, že to muldro. A to možná ten chopper event. Tak. Okie dokie. Že ten kostel, na ten kostel. Taky. Jenom vlezem. Zajdem. Jej. To je velká skupinka. Tak co? Ještě jeden. Dobrá. Hodinky můžeme pobrat. Proti tomu nic nemám. A jako nic moc teda. Chtěl víc? Tady budík, to vypne. Se mi nelíbí, že ta pálka se hrozně rychle rozbíjí. Ona je hrozně dobrá, ale pak jako to je netka rozflákaný. A ty jsou. Pásek máme víc, ne?
Tak. Není moc. Tam nepovedlo. Dobrý. A už nám to došlo. Ale OK, já jsem spoko. Jej dál. Tak ještě bys nechtěl nastartovat. Kde se tady ti leti vzali? Až jdeš? Jo. Jo. OK, tak teď se nám jich tady jako vynořilo trošku víc, než čekám. Čekal. Bude asi chtít koukačku. Okay. Vidíme, kolik jich dokážeme zabít, než budeme unavení. Tak, pohoda. Jenom nám došly náboje. To bylo... To bylo jasné. Ale sirky. Pohodit. Krása. Projdem. Tak.
Tak, pohoda. Vím, že ty auta už jsem procházel, takže ty nebudu už dál jako zkoumat. Tak, co mám v kostele? Asi nic. Neočekávám, že tady něco bude jako zajímavý. Jo. Ještě to. Páska. Beru. Já. Dít. Polovač. Jo. A tého vizí. Jdeme úplně s prázdnou. To je vážně všechno. Kroky. U nás to znamená jenom jedno. Pic a pic. Myslím, že tenhle ten taxík je v pohodě. Tam i v nějakým tom autě tady byl benzín. God save us. No. Tady byl jeden zombie. Blíž blízko. Na huláč. A hodinky. Okej, to jsme projeli. Problému. Já se tam vždycky seknu, víš. Ej, to jsme tady. Budu to nějak brát. Já mám tady ještě tři krabičky. Je. Bit. Tak. A tady to myslím, že... Tak. Vezmeme panty. Jo. Jo. Tak. Tak. Po chlastu máme taky tři prdele.
Tak zbytek si necháme v autě, paráda. A zase klasik. Dobrý. Okiroki. Teď. Teď viděl mě jeden časopis. No ne, počkej, já bych chtěl udělat jednu věc. Obnout si sem. Jo, a rozebrat 41 hodiny. Na elektronik, jasný. Kolikom jde? Hodí třeba sem. A jak jsme na tom teď s elektřinou? O, jsme hodně daleko. Mám ještě tady nějak. Tak budík můžeme taky rozebrat. OK. Máme ještě tady, jestli máme něco na rozebrání. Časovač. To nechci. Asi ne. Rozebrat. Rozebrat. Nejde, jo, jako. Ne. Jenom tady podíváme si, můžeme rozebrat ještě něco. To tady je. Prvnište. Voda. Tak, baterek, přijímač, částky. Voda. Mechaniku budeme muset vylepšit a pak můžeme vlastně to všechno. Auta hlavně říct. Rozbírat. Ne rozbírat, ale otevírat. Startovat. Jo. Elektronika už můžeme vylepšit. Učit další knížku. My teď půjdeme spát. Já vím, že máš hlad. Okey dokey. Tak jo, já bych to tady asi ukončil. Už pro dnešek úplně ofiko. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, budu rád za každý like, odběr, sdílení a tak dále, všechno co znáte, bla, bla, bla. A budu se těšit, až se uvidíme zase někdy příště. Takže čus.